Právě jsme si dali tady kebab, výborný kebab, proslulej kebab, kam chodí všichni, nejen opilí studenti, ale i nestudenti, ve středu, ale kdykoliv v noci, protože tenhle kebab byl si proslulej. Tak jsme se rozhodli, že uděláme krátký rozhovor o tom, jak to vlastně chodí a co tady je za zážitky a tak dále. Já se vás zeptám, jak tady dlouho pracujete, prosím? 2 roky. Co tady dělají ožralí lidi, když semka prostě přijdou ve středu v noci? No, někteří jsou protivní, někteří jsou strandisti, jak kdy. Tu mám nahoře, máte taký obrázek takého psíka. Proč ho tam vlastně máte? Co to má symbolizovat? Symbolizovat máme rádi zvířata a hlavně psi, no. A ono to může v některých lidech nějaké evokovat, nějaké dojmy, že by se mohlo jednat jako nič? Každý pes, který sem dojde, tak dostane kousek masa, no. Tu na vedla vás je turecký kebab. Čo hovoríte na to, že jsou tak blízko? Je to pro vás velká konkurence, alebo ako se vám žije v ich společnosti? Velká konkurence to není, podle mě. Víte, vlastně tenhle kebab tady dlouho je? Tady to občerstvení právě ve středu Zlína? 20 let už je tady. Co vás láká a proč s chodíte? Protože nám tady chutná, ale tak vedle nebyli taky špatní, i když teď to má nový majitel, a tak to ještě nevíme, jestli je to tam dobré nebo ne. A jak se vás můžeme opýtat, čo hovoríte na to, že tu je obrázok psíka na pravo vedle těch jedal? Aha, no tak to mi přijde velice vtipné, já neříkám na to vůbec nic. A myslíte, že by to mohla být nějaká symbolika, třeba víte, co se říká, ty drby, jo, že se do těch gyrosů dává buchví co? No klidně a děde, jako chutná to dobře, takže to já myslím, že to každému úplně jedno, co tam je, hlavně, že to chutná dobře. Já osobně psi nejím, jako já jsem to v životě ani neskoušel, a vy byste měli snědla psa? Tak vědomě možná ne, jako, nebo osníte sousedovi z psa? Já pak na, že nepřemluvíte, je kolegyně. Možná, že jo. Tak jednou za půl roku se snad můžu zastavit někde, ne, na nějakou občerstvení, když tady nic jiného nefunguje. Byl taky dobrý. Vyzkoušet se má všechno. Já si myslím, že zůstaneme u toho, že psík ve znamení právě tohle fast foodu znamená především to, že tady mají rádi ty zvířátka a že radši než psi taký kvalitní burger. Ale pozor, není to pes pro každého, chce to někoho, kdo dovede psa ovládat a vycvičit a zkrátka psovi přimknout, aby byl jeho kamarád. O co vám jde? A pro televizi Neon, Michal Moritz a Michal Halačka. O co vám jde, chlapi?